Takže ahoj, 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 moje jméno je Kuba alias The Iceman a vítám vás u svého random vlogu. Je to tak, už jen jeden den a máme tu Vánoce. Ten nádherný báječný čas, kdy ho strávíme se svojí rodinou a blízkými, rozdáme si zase dárečky a budeme zase žrát cukroví a sedět u televize a sledovat to, co každý rok znova a znova dávají ty stejné pohádky, stejné filmy a tak. Je to zase ten čas, kdy mě upřímně štve, když se dělá kolem toho strašného humbuk a bez toho můžeme vidět vlastně v obchodácích, kdy prostě vidíme ty nekonečné fronty, vyhozený prachy a prostě samý schon. Samozřejmě určitě existuje i to, že někteří prostě nemají to štěstí slavit ho se svojí rodinou, protože třeba já jsem vlastně vyrůstal od svých 16 v dětském domově, takže tam je to trošku odlišnější, ale zase vím, že se to vlastně snaží dát jakoby tu menší atmosféru, jakoby fakt byl možnost být s tou svojí vlastní rodinou. Jasný, někdo s tím možná ani nebude souhlasit, ale neříká se to jednoduše. Takže tudíž, co k tomu vlastně víc říct, užívejte Vánoce, krásky, šťastný a veselý. A další videjko už brzy, možná vlastně, no spíš možná určitě, pokud se mi podaří vlastně ukecat jednoho svého vlastně kámoše, Smokerhackera, se kterým jsem měl vlastně už včera natáčet, ale prostě on to odřekl, zmrt. Takže dolů do popisku vám vlastně házím odkaz na jeho kanál, kde můžete napsat něco velmi zmrdského, což mi uděláte taky trošičku radost. A tudíž zase brzy. Čau.